Nezáleží na tom, odkud jste, ale co děláte. Stačí využít příležitostí, které se nabízejí. A já jsem to pravé našel. Kolektiv profesionálů, od kterých se mám co učit. Možnost seznamovat se s moderními technologiemi. Pracovat v příjemném prostředí blízko svého domova. Moje budoucnost je tady. Najděte i vy uplatnění ve svém regionu u autorizovaných partnerů Škoda. Více na škodamabudoucnost.cz. Škoda. Simply clever.